zum, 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 zum. A nejde mi to do kebule, zum, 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 zum. A nejde mi to na rozum. Proč analfabet nikdy neudělá pravopisnou chybu? Protože si ho pamatuje. Proč analfabet nikdy neudělá pravopisnou chybu? Protože... Tak to nemám tuší. Hej, analfabet, když si ti řekne analfabet, co se ti vybaví? Analfabet? Tak možná anal, ale to asi nemá s tím společně. Možná, co ty víš? Těžko říct, nejsem tak vzdělaný. Nejsem tak vzdělaný. Nevím, co je analfabet. Nikdy jsi to neslyšel? Nikdy jsem to neslyšel. Možná jo, ale nespomenu si význam. Opravdu? Opravdu ne. Proč analfabet nikdy neudělá pravopisnou chybu? Třeba analfabet neumí číst a psát. Proč analfabet nikdy neudělá pravopisnou chybu? Třeba chytrý? Opravdu? Proč analfabet nikdy neudělá pravopisnou chybu? Analfabet. Proč nikdy neudělá pravopisnou chybu? Analfabet. Analfabet. Vážně. Vážně. Tak to netuším. Analfabet, proč jsem udělal pravopisnou chybu? Ano. Protože je fakt dobrá. No fakt dobrý to je. Jako... Co máš na mysli? Že to je prostě jednička, ten může udělat chybu. Jako ten analfabet nebo ta věta je tak dobře postavená, že neudělá chybu. Ten analfabet. Proč analfabet nikdy neudělá pravopisnou chybu? Protože nedělají pravopisné chyby. A jak je to možné? Protože jsou velice inteligentní. Opravdu? A znáš nějakou analfabeta? Osobně? Nebo jsi to snad ty? Ty to seš. Já jsem analfabet? Určitě. Ano. Takže to znamená, že velice dobře zvládám český jazyk. Přesně ne. Opravdu? Já ti samozřejmě moc děkuji, ale co bys nám tomu ještě víc říct, kdo je takový analfabet? No, nějaký člověk. Který? Tak já už jsem se o něm vyjádřila. Vyjádřila, ano, a kromě mne. Takže už je nechnav teda. Analfabet nemůže udělat žádnou chybu, že si nic nepřečte. Zum, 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 zum. A nejde mi to do kebule, zum, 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 zum. A nejde mi to na rozum.